Když jsem byl malý, tak jsem hrozně miloval magii. Sledoval jsem ty kouzelníky a vždycky mě to hrozně fascinovalo. Ale postupně jsem jako zjišťoval, že vlastně to jsou jenom triky. Ale snažil jsem se na ně přijít. A sám jsem se jako díky tomu naučil kouzlit. Díky tomu mě právě začala bavit ta věda, protože pomocí vědy jako se dá jako dělat fakt některé zajímavé experimenty. Ale dají se právě vysvětlit i tyhle ty kouzla. A pro mě potom je věda magická. Měl jsem jednou takový experiment, kdy jsem právě dělal hrozně nestabilní výbušninu. Ještě si pamatuju, jak jsem si s ní házel v rukách. Pak jsem ji položil na stůl, odešel jsem ven a tam jsem měl nádobí. No a když jsem se vracel, tak ještě než jsem vešel do místnosti, jak se najednou ozvala hrozná rána. Popraskaly okna, no a díra ve stole, ta výbušnina bouchla prostě sama od sebe. To, že jsem přežil vlastně samotný výbuch té třaskaviny, mě jako dost ovlivnilo na to, že jsem z toho dostal trochu jako strach a stal se ze mě ten teoretický fyzikální chemik.